3. února proběhl už po 15. ples královského města Slaný. Je to až neskutečné, jak ten čas letí. Vždyť první městský ples se konal u příležitosti otevření nově zrekonstruovaného grandu. Následujícími záběry vám jen chceme přiblížit program a atmosféru plesu, o kterém se dá jednoznačně říci, že pro ty, kteří se chtějí dobře a příjemně pobavit, a zatančit si na nepřeplněném parketu je jednoznačnou volbou. Všechny příchozí vítalo vedení města. Na hosty čekal slavnostně vyzdobený sál. Krátce po 8. všechny přivítal moderátor večera pan Petr Martiňák. Dobrý večer, hezký a příjemný, dobrý večer vám všem, dámy a pánové, vážení hosté. Dobrý večer hlavně vám, kteří jste se rozhodli, že ten dnešní večer nebudete trávit doma u vašich televizních obrazovek, ale tady společně s námi v Grandu na akci, která už leta nabrala na tradici. Vítejte tedy na 15. plese královského města Slaný. Dobrý večer! Následovalo slavnostní předtančení v podání taneční školy Astra Praha. Po něm vítá hosty a slaňáky starosta Martin Hrabánek. Já jsem velice rád, že po roce se opět setkáváme na našem tradičním městském plesu. A když říkám tradiční, tak tady nad mnou vidíte 15 let. Vidím tady v sále řadu pamětníků a ty jistě vzpomínají na 12. březen 2004, kdy my jsme tady měli první městský ples, kterým jsme odevřeli znovu tyto krásné prostory. Za to se sluší poděkovat všem zastupitelům, ať už současným nebo bývalým, kteří dnes přišli. Děkuji vám. No a v neposlední řadě děkuji vám všem, že jste přišli a přeji vám pěknou zábavu. No a potom už se sál rozezněl tóny K-bandu Josefa Husáka, které přilákali na parket řadu párů. Naši tanečníci se s námi všemi.
Hlavním hostem programu byl Vlasta Horvát, vítěz druhé řady Superstar. Na plese vystoupil se svou kapelou. Půlnoci na všechny čekalo příjemné hudební překvapení.